Ty začíná blok takovýhle přednášek zaměřených víc na React a JavaScript. Vítám tady Davea, Kodlece, je to tvoje. Čau. Já se ještě doptám, jestli někdo dokumentuje ty reaktivní komponenty. Dobrý, nepřijde. Takže já vám povím něco o Storybooku. Takový nástroj na dokumentování jako reaktivních komponent a pro vývoj i UI komponent nový. Je to takový sandbox. Instaluje se to strašně jednoduše. Stačí si prostě stáhnout NPM-ka věc a pustit příkaz. A udělá vám tu strukturu prostě nějaký config a v bezložce src složku, kam můžete dávat ty vaše story. Když se vezmeme příklad nějakého obyčejného buttonu, tak pak v tom index story/index si napíšeme story, že vlastně dáme, vyrobíme story a pak tam přidáme ty komponenty. A může to být jenom takhle, prostě symbol, že každý ten typ tam dáme zvlášť. A vypadá to potom takhle, že nám to udělá strukturu. A to asi není úplně to, co chceme dělat pořád dokola. Takže jsou tam addony, jsou už nějaký připravený a není tak těžký si je psát ani. A jeden z takových jako prvních, co už tam jsou připraveny, když to pustíte tím skriptem, tak je actions, že můžete loopogovat různý akce na nějakou událost. Pak taková jako nejvíc zajímavá je nops, kdy si vytvoříte zaklikávátka, překlikávátka, kterýma můžete ovládat tu zobrazenou komponentu a její stav. Vlastně všechny ty addony se instalují a pak se ještě registrují v addonech. Na to není dobrý zapomenout. A pak se vlastně naimportují ty jednotlivý noby, přidá se dekorátor do story a pak se k jednotlivým props vlastně vytváří ten jednotlivý nob s tím, že má nějaký options. A může mít nějaký defaultní označený. To pak vypadá takhle, že si můžete překlikávat, jaký zrovna chcete vidět stav. A to dělá prostě změny. Ale jako, když napíšete takhle komponentu jednu, tak vás to přestane asi bavit. A o to jsou tam smart knobs. Což vezme v potaz vaše prop types a z nich vygeneruje ty nobs. Takže se jenom přidá další dekorátor, přičemž je důležitý udržet to pořadí s těma with nobs, musí to být předtím, z nějakého důvodu. A pak už jenom přidáte nějaký defaultní prop, který tam chcete mít. A ono vám to vyrobí už samo ty noby s tím, že to bere v potaz ten defaultní. To je asi takový základ, se kterým pracujeme my. A ještě dobrý poznamenat, že některé ty addony se navzájem nejsou kompatibilní, takže není možný mít třeba addon, který vám zobrazí ten kód toho té komponentisty samotné, ale můžete mít třeba jenom nobs. Jo, je to takový nešťastný trošku. Takže je potřeba, když třeba budete chtít mít oba a nebude to fungovat, tak víte proč. Musíte si zvolit. Jelikož prop types už jsou trošku jako, nejsou už tak cool, už máme flow a TypeScript a takový. Takže když přepíšeme náš button do flow místo prop types, tak bude to fungovat? Úplně ne. Je to z toho důvodu, že ty smart nodes počítají s kódem, který dostanou od react.gen, a který vlastně staticky vezme ten soubor, přečte ho a vypíše ty podrobnosti, ať už metody, anebo ty props. Přičemž toto je varianta, kdy jsou tam prop types a jde vidět, že té prop je key type a ten smart node čte ten type. Takže on nedokáže najít ten správný key,
a vlastně takhle to vypadá s flow a místo type je tam flow type. My to řešíme prozatím tak, že použijeme jak flow, tak prop types. Je to líp udržovatelný, než psát ty nops jako manuálně, takže je to takový jako nutný zlo. Ale jako funguje to. Což potom to vypadá, že tam je jak type, tak flow type. A to je všechno, bylo tak krát. Pomůže.